První ročník Ludgeřovické 15 zaznamenal velký úspěch. Sjelo se zde 53 běžců. Kdysi dávno byly běžecké závody. To znamená, počítalo se s tím, že ty závody nějakým způsobem chceme teď momentálně obnovit. Závodníci byli rozděleni do 6 kategorií. Jsou 4 mužské, do 40 let, do 50, do 60 a na 60 let. A 2 ženské kategorie do 35 let a na 35 let. Takovou trošku specialitkou možná je tady to, že jsme tady vložili takový jakoby kondiční 3-kilometrový závod. Závod započal hromadným startem. Hej, to robina. Jen 600 metrů má. Běžci si během 15-kilometrové trasy prošli nejrůznějšími terény. První část ulicemi vesnice, potom se vbíhá do lesa. V lese je 6-kilometrový okruh a stejnou cestou se potom vracíme zpátky. 54 minut 18 sekund, to byl nakonec vítězný čas, kterým se může pyšnit Aleš Velička. Vzhledem k tomu, že jsem měl celkem náskok, tak se běželo dobře, takže jsem mohl trošku zvolnit a je fajn, že to teda po x letech znovu pořádají tady. Těsně za ním doběhl Aleš Zajíc. Mně se běželo dobře, já jsem spokojený, protože taky těžký trénink a před 14 dní se mi narodila dcera, takže 14 dní slavím a toto je nejlepší dárek, takže výborný závod, díky. A třetí nejlepší čas si připsal Petr Vala. První 3 ze všech 6 kategorií obdrželi poháry věnované starostou obce, ale i další věcné ceny. Vítězové si mohli navíc vychutnat i slavnostní vyhlášení výsledku. Já jsem navíc spokojen, je to první ročník a jsem rád, že přišlo tolik lidí a že počasí drží tak, jak drží. Z Ludgeřovic, Markéta Jeníková.